Nejlepší místo na světě byl sirotčinec mamá Izabely. Děti tu žili pod dohledem milující vychovatelky a pro všechny to byl šťastný domov. A pak bylo najednou všechno jinak. Najednou děti věděli, proč jim nikdo z adoptovaných sourozenců nepíše. Proč mají všichni na krcích čísla a proč je jejich domov obehnaný vysokou zdí. Tehdy se děti rozhodly utéct. Jsou ale dost chytré na to, aby unikly hrůze, která na ně číhá. Nová manga Zaslíbená země nezemě je k dostání u všech dobrých knihkupců.